Pomalu přichází podzim. Už brzy nás sice potěší svou barevnou paletou listů stromů a občas i zahřeje teplejšími dny, ale i tak je mu v patách zima. Listy opadají, dostávají se mlhy a příroda se uloží k posilujícímu spánku. Někdo deštivé pošmurno miluje, jiným chybí sluníčko a zelená tráva. A tak jsme si řekli, že nebude na škodu přichystat návodné video, jak nenechat náladu spadnout až ke kotníkům a mít přichystanou první pomoc, když se dostaví špatná nálada. Takže, co dělat, když je nám smutno, pohled z okna nepotěší a že by se člověku chtělo ven? O tom se nedá vůbec mluvit. Jak se připravit na podzimní plískanice? Každodenní otužování má skvělý přínos nejen pro psychickou pohodu, ale i pro imunitu. Je v podstatě tím nejlepším, co pro své tělo i mysl můžete udělat. Upozorňuje na to nejen slavný ledový muž Wim Hof, ale také český otužilec a světový rekordman Josef Šálek. Pro začátek nám doporučuje se otužovat spíš vlažnou, nikoliv ledovou vodou. Říká, že je úplný nesmysl přivádět tělo, které dosud fungovalo pouze v komfortních zónách, do jakýchkoliv extrémů bez přípravy. Josef Šálek záhrám života řekl: první příjemné pocity budete mít až v okamžiku, kdy prožívané nepříjemno přijmete. Při sprchování vydechnete a celý se uvolníte. Přijmete zimu a tím dojde k určitému propojení s chladnou vodou. Když se vám to podaří, je to něco úžasného. Co se týče bojového způsobu otužování, tedy zatáhnout svaly a dech, takový způsob tréninku nebývá pro dlouhodobé otužování udržitelný. Důležité je vědět, že jakmile si tělo a mysl navykne na zvládání diskomfortu, přestane se mu bránit a dojde i k uvolnění napětí v šíji a ramenou. Tam se totiž hromadí veškeré napětí, které nepřijímáme a neuvolňujeme. Proto je důležité, abychom tělu pomohli a při sprchování svěsili ramena a vydechli do břicha a uvolnili jej. To způsobí, že se celkově mnohem víc sklidníme a časem zjistíme, že otužování zvládáme lépe a lépe. Je to samozřejmě o určitém tréninku. To je nejdůležitější a současně i nejtěžší. Naučit své tělo zvládat extrémní přechody a uvolňovat se při nich. Když se to člověku podaří, stane se klidným a vyrovnaným i ve velmi nepříjemných situacích. To je důvod, proč otužování vnímám i jako součást duševního sklidnění seberozvoje. Sami uvidíte, že čím více budete aktuálně psychicky uvolněnější, tím lépe vám půjde otužování a naopak. S počínající špatnou náladou vám pomůže i osvědčené bylinkové trio majoránka, meduňka a třezalka tečkovaná. Postačí dva šálky čaje denně. Skvělou volbou je také ženšen a sporíš lékařský. Imunitu je třeba hojně podporovat, ale jak si se na to zapomíná? Abyste se cítili dobře, musíte být totiž zdraví a k tomu jsou zapotřebí především vitamíny, které náš organismus chrání před vznikem nemocí. Nezapomínejte ani v chladnějším období na vaše oblíbené ovoce, jako jabka, hrušky, citrusy. Ty obsahují vitamin C, který nejenže bojuje s viry, ale navíc zahání únavu, která je pro podzimní dny tak typická. V souvislosti s imunitou je nezbytný i vitamin D, který snižuje únavu a vyčerpání. Vitamin D se přirozeně tvoří v naší kůži, když na ní dopadají sluneční paprsky. Ve stravě ho ve větším množství obsahují tresčí játra a olej z nich. Slanina, hovězí maso, sádlo, tučné ryby a mořské plody, máslo a vaječné žloutky. Další množství jsou kvalitní doplňky stravy. Podzimní náladu nám pomůže zvednout i med. Umí ničit mikroorganismy, ne náhodou je považovaný za přírodní antibiotikum. Jakmile pocítíte, že na vás něco leze, hned si udělejte čaj a přidejte med. Ne ale do vařící vody. Chvilku raději počkejte a pak teprve si čaj medem oslaďte. Pomůže vám při oslabení organismu, bakteriálních i virových infekcích a stresu. Máte rádi topinky s česnekem? Nebo česnekovou pomazánku? Nebo polévku? To, že je česnek výborným pomocníkem organismu při boji s nemocí, je známé. Tak si ho na podzim dopřejte.
Film, který potěší duši, dobrý čaj, teplá deka, přátelé, to jsou věci, které udělají dobře v jakémkoliv počasí. Nezapomínejte na ně a dopřejte si pelíškové období. Být zachumlaný v teplé dece, sledovat film, který vás potěší a popíjet k tomu teplý čaj. Ať už s přáteli nebo o samotě. To je přesně to, co vaše tělo a mysl ocení. Prostě si zalenožte, dělejte to, co vás baví a odpočívejte. Je to fajn a možná, že vám podzimní šero už nebude připadat tak smutné. Tak a teď, když jsme se postarali o tělo a psychiku, pojďme se postarat i o radost na duši a podívat se na to, jaká veselá videa nám internet zase po čase přichystal, tentokrát z letošního léta. Hi. Oh my goodness. Tento týden vám položíme jednoduchou otázku. Máte rádi podzim? A pokud ano, co se vám na něm nejvíce líbí? A co děláte proto, abyste zlepšili svou náladu, když se necítíte dobře? Napište nám to do komentářů. Těšíme se na vaše odpovědi a pokud se vám video líbilo, podpořte náš kanál. Odebírejte nás, sdílejte nás se svými přáteli i na svých stránkách. Zacinkejte nám na zvoneček, ať vám neuteče žádné další video. Doufáme, že jste na našem kanálu, který vám přináší oblíbený měsíčník záhady života, zase našli něco přínosného. A máme pro vás radostnou zprávu. Na stáncích se právě objevily říjnové záhady života. A co v nich najdete? Třeba i to, že je možné se svými blízkými, kteří již zemřeli, znovu setkat. Poukázali na to i experimenty slavného doktora Raymonda Moodyho. A ve více než 70% byly úspěšné. Jak probíhala setkání se zemřelými v zrcadlové místnosti?
Nezapomeňte si pro záhady života dojít do stánku, a nebo jednoduše klikněte na odkaz pod tímto videem a časopis si objednejte až do vaší schránky. Nyní nezbývá než se rozloučit, takže na viděnou příští týden, mějte se krásně a děkujeme, že jste s námi.